Ahojte, suchozemci, dneska vám ukážu svůj nový ocas. Takže, teď jsem si byla na zásilkovně, přišel mi balíček od Diverse Direct, který přeprodávají ploutve od FinFanu. Je tam spousta věcí pro potápěče a tak, no a taky věci pro mořský pany. Tak jsem si tam udělala radost a koupila jsem si novou monoploutev i s oblekem. Čekala jsem na to 60 dnů a konečně jsem se dočkala a konečně mi to přišlo. Objednala jsem si velikost S, takže to pro mě bude dost napínavý, jestli mi to vůbec bude. Dávala jsem za to 3700 korun, takže by mě hodně mrzelo, kdyby ne. A celkově je vtipný, že moje nejdražší oblečení jsou ploutve. Tahle mikina stála asi 2 kila. To tričko pod ní stálo asi 90 korun. Ale ploutve... Reálně nemám takhle drahý ani zimní bundy, ani boty jako ploutve. A tohle furt není žádná luxusní ploutev, jakou bych chtěla. Nejvíc by jsem si přála ploutev, monoploutev Mahinu a k tomu prostě nějaký kvalitní hezký ocas. Ale bohužel tam se platí clo a já se cla strašně bojím, že dám někde nějakých 10 tisíc a pak mi to zabaví a pak budu muset ještě platit a pak mi to nedají a prostě hrůza. Takže jsem ráda, že aspoň takhle od FinFanu jsem si sehnala tenhle ten ocas. Ale jednou do budoucna bych chtěla prostě Mahinku a to jsou barvičky. Jinak odhalení, můj nový ocas bude modrofialový. Ty šupiny jsou tak krásně natisklý, protože já na ty svojí červeno-oranžo-černý ploutvy mám ty šupiny strašně nekvalitně natištěný. A prostě když vidím, jak jsou tady hezký, tak mám úplně radost. Je to Atlantis Maya Cyan Mist Mermaid Tail. A tady k tomu máme monofin. Monofin je vlastně to, díky čemu se plave. Tady vidíte značku FinFan. A na to máte kůži. Já už mám jednu monoploutev od Lucky Swim, kterou jsem spokojená, ale ráda vyzkouším i tuhle od FinFan, možná bude i lepší. Právě, že ta Lucky Swim má takový zabezpečení nohou, aby vám přitom nevypadlo. A spoustu lidí říká, že to je právě nebezpečné, kdybyste se topili, ale já upřímně, kdybych se topila, tak se to snažím doplavat, ale pro amatéry je asi dobrý, aby se z nich rychle stali zase lidi. Ale zkusím prostě tohle. Hele na to. Do tohohle se dají takhle nohy. Je to Monofin Pro. Takhle dám do toho, budu muset narvat nohy. Já ani nevím, jestli mi to půjde, já to musím vyzkoušet. Ale jo, vypadá to, že se tam nějak dostanu. A tady už máme kůži. Jak vidíte, tak tady je taková vrstva ochrana, abyste si tu ploutvičku nesedřili, protože ono se nejčastěji dělají tady na těch koncích díry. Takže je tady taková ochranná vrstva, takový povoskování jakoby. A hele, ty boční ploutvičky. Ty boční ploutve, já miluji boční ploutve. A hele na to, jak to jde z modrý přes fialovou do růžový. Ten ocásek je takový malinký podle mě, no ale. Dává se to tam takhle tudy. Takhle se tam dá ten monofin. A už nám nic nebrání v tom jít plavat. Tak fajn. Tak, teď mě vidíte jako jednu z vás. Tak, a tady už mě vidíte s ploutví. Ale jo, docela mi ty barvy i sluší.
jen jsem k tomu neměla žádnou podprsenku, to si teprve budu vyrábět. Tak jsem si vzala takhle tohleto. A schválně mi řekněte, co říkáte na tu barvu, jako jestli to ke mně jde. Já upřímně strašně miluju růžovou, fialovou, tyrkysovou a tak. Ale zároveň mám ráda strašně žlutou, oranžovou, červenou a tyhle ty barvy, na ty jsem víc jakoby zvyklá, že to je víc moje mersona. Ale moc se mi to líbí. A strašně mě zajímá, jak se v tom asi plave. Jako přímo v tomhletom. Takže nám nezbývá nic jiného, než teď vyzkoušet do vody. Morská panafakci, opravdu jsem jela do vody to vyzkoušet. V té dráze nebylo tolik lidí, teda aspoň ze začátku ne, tak mi tam plavčík dovolil jít, ale pak, když jsem se začala natáčet, tak se tam všichni nahrnuli jak na schvál. A bohužel nemám moc dobrý záběry, protože jsem tam byla sama, neměla jsem svého kameramana Nikyho. A tak se mi ten mobil furt tak hejbal, otáčel a většinu času točil spíš jenom tu stěnu bazénu než mě. Ale nějaký záběry se mi jakoby povedly, tak tady můžete vidět, jak v tom plavu. A plave se v tom dokonale. Úplně výborná monoploutev, mám novou oblíbenou. Fakt jsem v ní plavala strašně rychle, dávala jsem bazény celý na jeden nádech. Různě jsem v tom skotačila a prostě úžasná, úžasná, úžasná. Jsem šťastná, že jsem si ji koupila. A moc se těším, až pojedu za Nikym a vyzkoušíme ji zase společně. Niky si určitě bude chtít taky zkusit, aspoň tu monoploutev. A já si tam zaplavu a budu mít hezký záběry, protože mě Niky zase bude natáčet. Tak a to by bylo všechno. Tak se mějte krásně, suchozemci, a uvidíme se příště, vaše Jenny. Jedno na zadečku. To mi měla pesat. Mojdi. Mojdi. Já jsem jíba. Já jsem jíbička. U mě papa. Mojdi. Tak jo, chlapečku, a pozdravuj rodiče.